Nemyslím si, že dneska máme jásat, ale ten výsledek toho, že je zrušen nouzový stav, je výsledek naprosté nekompetence této vlády, která odmítala po řadu měsíců jakýkoliv rozumný návrh, který přicházel, a teď se diví, když místo vyjednávání, na kterém opravdu závisí hodně, odjede premiér schánět nějaké ruské vakcíny napřed do Maďarska, potom do Srbska, a nesvolává ta jednání, co čekal, že bude, vždyť se ho doprošovaly ty opoziční strany, aby vůbec ta jednání byla zahájena, pak je svolá hodinu a půl. No, jestli takhle řídil své firmy, tak se nedivím, že žijí jenom z dotací, ale řídit stát jako firmu tímto způsobem je ke škodě nás všech.